nás u dalšího výkladu, milí stojaci, a spolu se podíváme, co vás čeká v březnu. Tak jo, jdeme na to. V březnu budete hodně jakoby přecitlivělí. Ve svých emocích. Přecitlivost. Takový to jako, že už jste schopný a chcete dávat určitým lidem hranice. A ukazovat jim, že s vámi nemůžou věčně zametat, jako to dělali doposud. Protože najednou máte pocit, že svoji pravdu jste říkali strašně dlouho. Říkali jste svoji pravdu, své emoce, co byste si přáli, co byste nechtěli. Strašně otevřeně. Očekali jste takovou otevřenost i u nějakých lidí. Někdo u lidí, někdo u jednoho člověka. Každý to tam máte trošku jinak jakoby nastavený. A najednou vám jakoby došlo, že s nějakýma lidma nemůžete být tak strašně otevřený, jak jste si strašně přáli. Že tam není ta zpětná vazba. Proto ten důvod této přecitlivosti u vás. Pohár číše tepilosti prostě přetek. Což je ještě věc, kterou byste jakoby měli sami v sobě zpracovat. Někdo může mít takový jakoby pocit, jako že na tu svoji pravdu a na tu svoji čest prostě tady v tom světě pomalu zůstal úplně sám. Jeden z vás to takhle má až takhle nastavený. To je iluze. Protože jste to očekávali, ten jeden z vás to očekával od člověka, kde to nemohlo nikdy nastat. Celkově to jsou věci, které vám stejně říká vaše intuice. Já vám tady opět neříkám nic nového. Ale vy jste si to strašně, strašně jste si to přáli, aby to fungovalo. I když budete dávat ty hranice. Pořád někteří z vás mají v sobě takový jakoby vnitřní rozpor. A nedá se tohleto zvrátit. Nemůže se něco stát, že ta osoba nebo ty lidi, že by se třeba hypoteticky mohli změnit. A pokud nemůžou, mám se změnit já. A jakým způsobem? A jaká by ta proměna měla být? Stop. Takhle nastavený to mít. Netočte se zpátky do svých bludných kruhů, do kterých vy už se nechcete nikdy dostat. Protože přesně to je ten recept, jak tam zase do nějaký ty svý iluze lehce sklouznout. Ale samozřejmě je to na vás, je to vaše rozhodnutí. Odvahu a sílu do toho nepadat, vy tady máte. Teď je jenom otázka,
co s tím vy uděláte. Jestli tohle to dopustíte, anebo ne. Protože nikdo nemá vaše srdce, vaše vzpomínky, vaši minulost, vaši intuici. To na světě nebude mít stejně nikdo. V své podstatě a pravdě. Takže o tom bude ten váš příští, o tom bude tady ten měsíc. Ve své podstatě a pravdě nejvíc budete řešit tohle. A ona vás tam, ta intuice, stejně zavede. A budete se dívat na věci ještě s větším odstupem i v těle těch věcech. A nemusíte se toho bát, ono se vám uleví. Ale záleží, jak moc chcete mít otevřený oči. To už je na vás, je to vaše volba. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.